Tak si přišel můj učiník. Ano, pane, jak jste přikázal. Nemáme moc času. Cítil jsem velký pohyb síly. Vše je připraven, můj pane. To je dobře. Naše přípravy nesmí nikdo překazit. Koše jsou připraveny? Ano, i se síťkou. Balóny dofouknuty? Sám jsem je foukal, můj pane. Pak tedy nechť sezóna začne. Ano, můj pane. A ještě jedna věc, můj učedníku. Ano? Až budeš příště nafukovat balóny, použij pumpičku.